So, es ist schön, dass ihr wieder die Zeit heute Nachmittag haben, Gottes Wort zu studieren. Je moc milé, že jste si udělali i dnes odpoledne čas, abyste slyšeli Boží slovo. Wir wollen heute Nachmittag über den Heiligen Geist nachdenken. My chceme dnes odpoledne přemýšlet o Duchu Svatém. Ein wichtiges Thema. Je to důležité téma. Wir werden uns zuerst anschauen die falsche Seite, die falsche Nachahmung. Nejdříve se podíváme na tu falešnou stranu, na to falešné napodobování. Aber auch darüber nachdenken, wie können wir den echten Heiligen Geist mehr empfangen. Ale budeme přemýšlet také o tom, jak můžeme obdržet pravého Ducha Svatého. Ich habe über dieses Thema, über diese Thematik drei Predigten. Já mám na toto téma tři kázání. Wir werden diese drei auch jetzt im Laufe des Wochenendes uns auch noch mit beschäftigen. A my se těmi třemi kázáními po zbytek tohoto víkendu budeme zabírat. Heute zuerst über die charismatische Bewegung. Zaprvé půjde tedy o charismatické hnutí. Und dann ein zweiter Teil, eine zweite Predigt heute über die Willow Creek Bewegung. A v druhé části dnešního odpoledne potom půjde o hnutí Willow Creek. Und morgen über eine neue Richtung, eine neue Bewegung, das über die postmoderne Seite des charismatischen, der charismatischen Bewegung. Zítra si řekneme něco o novém hnutí, které charakterizuje postmodernistické charismatické hnutí. Postmoderní. Wir werden heute Nachmittag zwischen dem ersten und zweiten noch eine Pause wieder haben. Mezi prvním a druhým tématem dnešního odpoledne budeme mít znovu přestávku. Und nach der Pause gibt es die Möglichkeit für Fragenbeantwortung. A po přestávce tedy, po tomto tématu a po přestávce budete mít možnost klást své otázky. Eine ganze Reihe Geschwister haben schon Zettel gegeben mit Fragen. Celá řada z vás už mi dala lísteček s otázkami. Also wenn ihr Fragen habt, könnt ihr sie gerne aufschreiben. Jestliže máte nějakou otázku, můžete ji napsat. Und wenn wir dann noch Zeit haben, kann man auch noch mündlich Fragen stellen, aber dann muss man schauen, ob man dann noch dazu kommt. Uvidíme, jestli budeme mít čas, abyste se mohli potom ještě zeptat také přímo z pléna. Uvidíme, jak nám to bude vycházet časově. Aber wir werden auch morgen noch eine Zeiteinheit für Fragen noch. Určitě budeme věnovat čas otázkám a odpovědím také ještě zítra. Die charismatische Bewegung. Charismatické hnutí. Wir haben vier Teile. Máme tu čtyři. Erstens die Geschichte der charismatischen Bewegung. Za prvé chceme hovořit o historii charismatického hnutí. Zweitens die Beurteilung. Za druhé chceme posoudit charismatické hnutí. Die biblische Prophetie. Za třetí biblická proroctví. Und die Ausgießung des Heiligen Geistes. A za čtvrté tedy vylití Ducha Svatého. Zunächst zur Geschichte. Nejdříve tedy k historii. Es gibt sogenannte sechs Wellen des Heiligen Geistes. Existuje takzvaných šest vln Ducha Svatého. Das erste begann vor über 100 Jahren. Poprvé to začalo před více než 100 lety. Das ist der Beginn der Pfingstgemeinde 1906. Je to počátek letniční církve kolem roku, tedy v roce 1906. Das begann in den USA im April 1906. Začalo to v USA a sice v dubnu tohoto roku 1906. Da waren viele Christen, die sehnen sich danach, dass der Heilige Geist mehr wirkt. Bylo shromážděno mnoho křesťanů, kteří si přáli, aby se projevil Duch Svatý ve své moci. Und sie legten sich gegenseitig die Hände auf. Oni na sebe vzájemně začali vzkládat ruce. Und auf einmal geschahen einige eigenartige Dinge. A najednou se objevily neobyčejné věci. Dass sie so Kräfte durch sich durchspüren, diese durch sie durchfuhren, das spürten sie, ja, diese Kräfte. Začali cítit určitou moc, která přišla. Dass sie auf einmal so die Zungenreden hatten. Která je přiměla k tomu, že mluvili jazyky. Dass sie umfielen. Oni začali padat na zem. Und alles übernatürliche Phänomene dabei waren. Objevily se tedy tyto nadpřirozené fenomény. Im Juli 1907 kam das Ganze nach Deutschland. A v červenci roku 1907 něco podobného přišlo do Německa. Da haben sie die Kasseler Tage abgehalten, so einige Wochen, wo sie das darüber gepredigt haben. Bylo to v Kasslu a bylo to několik týdnů, kdy následoval celá řada kázání o tom.
Und da ist auch der Heilige Geist, oder was sie meinen, was der Heilige Geist wäre, denn unter sie gefahren und sie nach unten gefallen und es gab danach diese gleichen Phänomene. A také na tomto místě tedy o rok později oni se domnívali, že to je Duch Svatý, kdo mezi ně přišel a kdo způsobil tyto nadpřirozené fenomény. Aber das ist ein wenig ausgeufert und das war dann sehr groß durcheinander und das ging sogar so weit, dass die Polizei das am Ende sogar beenden musste, diese Veranstaltungen. Nějak se to ale celé trochu zvrhlo a došlo nakonec k tomu, že celou tu akci musela rozpouštět policie. Dann gab es eine Berliner Erklärung. Potom hovoříme o berlínské deklaraci. Und zwar, die führenden Leute der evangelischen Kirche in Deutschland haben sich zusammengesetzt und überlegt, was ist das für eine Bewegung, wie stehen wir dazu? A sice představitelé evangelikálních církví v Německu se tedy postavili k tomuto hnutí a začali přemýšlet tedy, jaký postoj k tomu vlastně mají zaujmout. Und sie sind zum Schluss gekommen, das ist eine Bewegung von unten, von Satan. Došli k závěru, že se jedná o hnutí, které pochází ze spod, od Satana. Und in dieser Erklärung haben sie gesagt, dass sie sich davon distanzieren. A touto deklarací prohlásili, že se od tohoto hnutí distancují. Daraufhin haben sie eine eigene Konfession gegründet. Die jetzt diese Bewegung mitgemacht haben, sind aus der Kirche ausgetreten und haben eine eigene Konfession, eigene Kirche gemacht. A ti, kteří v tom stávajícím hnutí spolupracovali, na základě této deklarace někteří vystoupili a založili si své vlastní hnutí. Das ist dann die Pfingstgemeinde geworden. A Pfingstgemeinde? Pfingstgemeinde, ja. A tak tedy vznikla letniční církev. Ja, das ist eine eigene Konfession, die dann diese übernatürlichen Phänomene in ihren Reihen dann auch praktizieren. A tak tady není dobře ten překlad, tedy tam nepatří tedy vlastní vyznání, ale patřilo by tam právě tedy vlastní konfese, asi. Was ganz wichtig ist, wenn wir jetzt darüber sprechen, dann geht es nicht um die einzelnen Menschen, um die Christen. Jestliže hovoříme o tom celém, pak nám nejde o to hovořit o těch jednotlivých křesťanech. Sondern es geht um die Kirche, um die Organisation. Hovoříme o církvi jako takové, o struktuře toho celého. Ich denke, es gibt in jeder Kirche aufrichtige Christen, die wirklich von Herzen mitmachen und bekehrt sind. Věřím tomu, že v každé církvi jsou křesťané, kteří věří celým srdcem a stojí za tím, čemu věří. Aber ich denke, was manche Kirchen lehren, das muss man schon beurteilen und schauen, was die Bibel dazu sagt. Přesto ale potřebujeme posuzovat, co a čemu které církve věří a co o tom a k tomu říká Bible. Die zweite Welle ist die charismatische Bewegung. Druhou vlnou je charismatické hnutí, die 1960 begonnen hat. Které píšme od roku 1960. Es waren die gleichen Phänomene wie auch vorher schon bei der Pfingstgemeinde. Stejné fenomény, tak jako u letniční církve. Wie die Geistestaufe, Zungenrede, Handauflegung, Umfallen, Heilungen. Křest duchem, mluvení jazyky, pokládání rukou, padání na záda, uzdravování. Aber das kam jetzt in vielen verschiedenen Kirchen vor. Teď k tomu ovšem došlo v několika různých církvích. In der evangelischen Kirche. V evangelické církvi. In der reformierten Kirche. U reformovaných. Bei den Baptisten, bei den Methodisten. U Baptistů i Methodistů. Und diesmal ist das nicht abgelehnt worden, wie 50 Jahre früher. Tentokrát to se nesetkalo s takovým odmítnutím, jako hnutí tenkrát před těmi 60 lety. Der Grund war, weil der Liberalismus sich in den Kirchen sehr breit gemacht hat. Důvodem toho byl liberalismus, který se poměrně rozšířil ve všech zmiňovaných církvích. Und die Kirchenführer nicht mehr so in biblischem Wort gegründet waren. Protože vedoucí těch církví nebyli tak zakořeněni už v Božím slově. Und da haben sie dann diese Bewegung positiv beurteilt. Označili toto hnutí za dobré, pozitivní. Ja. Deswegen kam diese Bewegung in allen Konfessionen. Toto hnutí tedy prošlo všemi vyznáními. Und ab 1966 auch in der katholischen Kirche.
A od roku 1966 se s ním setkáváme také v katolické církvi. Und als sie den Katholiken die Hände auflegten und sie auch den Heiligen Geist in Anführungsstrichen bekamen, a když také katolíci začali vzkládat své ruce a obdrželi v uvozovkách Ducha Svatého, da hofften oder glaubten sie, dass jetzt die Katholiken von manchen falschen Lehren sich abwenden würden. A pak věřili tomu mnozí, že to katolíky odvede od jejich falešných výkladů a falešné věrouky. Weil der Heilige Geist ja in alle Wahrheiten führt. Protože Duch Svatý byl dán přece proto, aby uváděl do veškeré pravdy. Und hofften sie, dass die Katholiken denn nicht mehr zu Maria beten würden. A začali se domnívat mnozí, že katolíci se přestanou modlit k Marii. Und die Beichte und das Fegefeuer und all die ganzen Sachen aufhören würden, daran zu glauben. A že přestanou používat zpověď a oběť při mši a podobně. Aber das passierte nicht. Ale nic takového se nestalo. Im Gegenteil, die katholischen Charismatiker haben noch inbrünstiger zu Maria gebetet. A právě naopak, jako kdyby ještě vřeleji, to obracelo katolíky k Marii. Und daraufhin sagten sie, daraufhin sagten die evangelischen Charismatiker, a když to evangeličtí charismatici viděli, tak řekli, wir wissen nicht, welchen Geist wir den Katholiken gegeben haben, außer mit Sicherheit nicht der Heilige Geist. My nevíme, jaký Duch Svatý byl katolíkům dán, ale pochybujeme o tom, že to byl Duch Svatý. Weltweit gibt es heute ungefähr 600 Millionen Charismatiker. Po celém světě se dnes čítá asi 600 milionů charismatiků. Es kann schon sein, dass es schon noch mehr wieder sind. Možná, že dnes už je to zase ještě o několik navíc. Das bedeutet, mehr als die Hälfte aller aktiven Christen sind Charismatiker. Znamenalo by to, že více než polovina všech aktivních křesťanů je charismatický. Es gibt charismatische Gemeinden, die sind sehr intenziv, sehr stark charismatisch. Existují sbory, které jsou silně charismatické. Mit Wunderheilungsgottesdiensten und all solchen Sachen. Které pořádají bohoslužby s uzdravováním a podobně. Es gibt welche, die sind ein bisschen, ein wenig, ja, nüchterner. A pak jsou sbory, které se ukazují poněkud skromněji. Ich habe auch schon öfter an ihren Gottesdiensten teilgenommen. Já jsem se často už jejich bohoslužeb účastnil. Ich wurde sogar schon mal eingeladen dazu predigen. Dokonce jsem byl pozván, abych jim také kázal. Ich habe über Daniel 2 gepredigt. A kázal jsem jim o Danieli 2, o proroctví Daniele 2. Ja, dann gab es die dritte Bewegung. Hier habe ich noch einen Bibeltext in Jesaja Kapitel 28, Vers 13. Tady se podívejme ještě na biblický text, to je z Izajáše 28. kapitoly, verš 13. Slovo Hospodinovo jim bude žvást na žvást, žvást na žvást, tlach na tlach, tlach na tlach, trošku sem, trošku tam. Tolik český ekumenický a z českého studijního potom, a tak půjdou, upadnou do zadu, polámou se, budou chyceni a zajati. Interessant, dass hier erstens Dinge gesagt werden, die, also Silben werden hier genannt im Hebräischen, die keinen Sinn ergeben. Je zajímavé, že tady jsou jmenované věci, které nedávají v hebrejštině žádný smysl. So wie im Deutschen ist es übersetzt zablazav, zablazav, kaplakav, kaplakav. V němčině to zní zavlazav, zavlazav, kavlakav, kavlakav. Das heißt, das Gleiche, was eigentlich bei der Zungenrede, bei den Charismatikern ist. Je to podobné tomu, co slyšíte, když charismatici mluví mluví jazykem. Sprachforscher haben untersucht, was die dort so in Sprache sprechen, wenn sie die Zungenrede machen. Lingvisté, ti, kteří se jazykem zabývají, se snažili přijít na to, jaké jazyky charismatici používají. Und sie haben festgestellt, es ist gar keine Sprache. A zjistili, že se vlastně nejedná o žádný jazyk. Es hat weder Grammatik noch Syntax noch irgendwelche andere Strukturen. Nemá to žádnou gramatiku ani syntax, tedy větné vazby, nemá to nic, co by se dalo zachytit. Das sind einfach nur Wortsilben aneinandergereiht, die keinen Sinn ergeben. Jsou to jenom slabiky slov, které jsou seřazeny k sobě tak, že nedávají žádný smysl. Und dann steht hier im Text noch,
dass ihr Rücklingsfallen zerbrochen und verstrickt werden. A v tom textu se dovídáme, že budou padat dozadu a polámou se. Das ist ein Zeichen der falschen Propheten hier. Tady je to u Izajáše jmenováno jako znaky falešného proroka. Wenn gläubige Menschen umfallen in der Gegenwart Gottes, a když věřící lidé padají na zem v přítomnosti Boží, dann fallen sie immer auf ihr Angesicht. Pak padají vždycky na svou tvář. Aber niemals auf den Rücken. Ale nikdy ne dozadu. Ja, das Rücken, auf den Rücken fallen ist ja ein Zeichen für falsche Propheten. Padání dozadu je tu znakem falešného proroka. Interessant ist, dass wenn die Charismatiker die Hand aufgelegt bekommen und sie rückwärts umfallen, to zajímavé je, že když charismatici na sebe vkládají ruce a padají dozadu, dass sie sich nie wehtun. Že si přitom nikdy neublíží. Manchmal sind welche dahinter, die Leute auffangen und dann so auf den Boden legen. Manchmal sind so Helfer dabei, die Leute auffangen, wenn sie umfallen. Někdy jsou tam přítomní pomocníci, kteří zachytávají ty lidi, postupně je pokládají na zem. Aber manchmal sind auch keine Helfer dabei. Ale někdy tam žádní pomocníci nejsou. Die Leute fallen einfach so auf den Rücken um. A tím člověkem to prostě praští. Aber die brechen sich nichts. Oni si ale nikdy nic nezlomí. Das heißt, irgendjemand fängt sie da auf. Irgendjemand muss sie auf, jemand wird sie auffangen, aber das man sieht niemanden. Není teda nikdo vidět, ale pravděpodobně je někdo nebo něco chytá. Das heißt, da sind übernatürliche Kräfte am Werk. Určitě tu působí tedy nadpřirozené síly. Und ich denke, göttliche Kräfte werden es nicht sein. A já věřím tomu, že to božské síly nejsou. Gucken wir es weiter an. Podívejme se dál. Die dritte Welle ist Power Evangelism. Třetí power. Das ist ein englisches Wort. Power Evangelism. Mocná evangelizace, když bych auf Deutsch sagt man Evangelisation mit Kraft und Wundern. Německy tomu říkáme evangelizace s silou a zázraky. Z roku 1980. Und zwar man möchte durch Wunder Menschen bekehren. Tato evangelizace chce lidi obrátit pomocí zázraků. Dazu gehört die Gemeindewachstumsbewegung von Christian Schwarz. Patří k tomu také hnutí růstu církve od Christiana Schwarze. Das Fuller Seminar in den USA. Ale také Fuller Seminář v USA. Und Gottes Mähdrescher Reinhard Bönke. A taky takzvaný boží kombajn Reinhard Bönke. Ein Deutscher, der in Afrika unterwegs ist und Millionen von Menschen dort nach seiner Art und Weise bekehrt. Je to Deutscher? Deutscher, ja. Je to Němec, který projíždí Afrikou a svým způsobem obrací miliony lidí tam. Und nennt sich selbst Gottes Mähdrescher. A on sám sobě říká boží kombajn. Er sagt, es ist die Zeit, wenn der Sichel zu ernten ist vorbei, wir müssen jetzt mit dem Mähdrescher ernten. Říká, že čas sklízet pomocí kosy už je pryč, je potřeba používat větší techniku k tomu. Wenn er manchmal den Heiligen Geist fallen lässt, oder was er den Heiligen Geist glaubt, dann ist manchmal, dass tausende oder zigtausende von Menschen umfallen. Když on zprostředkovává sestoupení, on věří tomu, že Ducha Svatého, tak to přiměje tisíce lidí, kteří mu přihlíží k tomu, aby padali. Leider sind manche von diesen Dingen auch in die Adventgemeinde mit eingeflossen. Je pravda, že některé z těchto věcí prosákly už i do církve adventistů. Gerade Christian Schwarz ist für viele Adventisten Vorbild geworden für Gemeindewachstum. Právě Christian Schwarz například se stal pro mnohé adventisty příkladem růstu církve. Und viele unserer Theologen und Pastoren sind auch beim Fuller Seminar gewesen und haben dort Ausbildung gemacht. Mnozí z našich kazatelů absolvovali Fuller Seminar a nechávali se tam vzdělávat. Die vierte Bewegung. Čtvrté hnutí. Der Toronto Segen. Je požehnání z Toronta. Das ist noch extremer. 1994 passiert. Ist noch extremer geworden, diese Bewegung. Toto hnutí se stalo ještě extrémnější a tedy toto požehnání zapisujeme k roku 1994. Zu den vorigen Dingen kommt noch dazu.
k tomu, co, jakým způsobem se to projevovalo to hnutí, přibývají další. Hysterisches Lachen, Schreien, Weinen, Brüllen, Hüpfen, Tanzen, krampfartiges Zittern, Zucken und reihenweises Umfallen. Hysterický smích, křik, pláč, řev, skákání, tanec, křičovitý třes, jakési záškuby a padání v řadách. Interessant ist, dass genau diese Dinge, die wir gestern gesehen haben, die bei dem Schamanen passieren. Je zajímavé, že to jsou právě ty věci, které jsme sledovali včera, když jsme hovořili o šamanech. Dass Menschen ihre Selbstkontrolle verlieren. Že lidé se přestávají ovládat, ztrácí nad sebou kontrolu. Es gibt auch Videos bei YouTube und so anders, die man darüber sehen kann, das ist furchtbar. Můžete najít videa na YouTube třeba, která zobrazují tyhle scény, je to něco příšerného. Benny Hinn ist einer ihrer Vertreter. Benny Hinn. Benny Hinn ist einer der Vertreter von dieser Richtung. Je jeden ze stoupenců tohoto směru. Und er arbeitet sehr viel in Korea und auch mit den Schamanen von Ostasien. Pracuje hodně v Koreji a také s šamany z východní Asie. Und er erzählt davon, wie er bei den Buddhisten eigentlich seine geistlichen Erfahrungen gemacht hat und das, was er dort bekommen hat, dann weitergibt hier an die Christen. On vypráví o tom, že mezi buddhisty prožil svoji duchovní zkušenost, o kterou se dělí dále s křesťany. Vielen ist dieses Übernatürliche zu viel geworden, auch vielen Christen. Und daraufhin haben sie die charismatische Welle jetzt ein bisschen abgeschwächt. Pro mnohé narostlo toto charismatické hnutí až do obrovských rozměrů a tak někteří toužili po oslabení těch charismatických projevů. So kam die fünfte Welle, die Willow Creek Bewegung. A my hovoříme o páté vlně, o hnutí Willow Creek. 1995. Z roku 1995. Und hier hat man jetzt all die übernatürlichen Phänomene weggelassen. Při tomto hnutí odpadají veškeré nadpřirozené projevy. Wie Zungenreden und Wunderheilungen und Umfallen und diese Dinge. Jako mluvení jazyky, padání a tak dále. Uzdravování. Der Vertreter von Willow Creek ist Bill Hybels. Stoupencem Willow Creek je Bill Hybels. Und er hat eine Gemeinde gegründet, wo er aber die Prinzipien von den Charismatikern es weitergeführt hat. Je to člověk, který založil svou církev, sbor, kde zachoval principy charismatického hnutí. Darüber werden wir uns nachher im zweiten Vortrag ein bisschen ausführlicher beschäftigen. Hlouběji se tím budeme zabývat právě v dnešní následující přednášce. Vielleicht ganz kurz etwas dazu, und zwar, dass sie sagen, wir möchten unsere Gottesdienste ausrichten nach den Bedürfnissen und Geschmack der kirchenfernen Leute. Kirchenferne. Genau. Oni říkají, my chceme naši bohoslužbu křesťanskou přizpůsobit lidem, kteří jsou církvi a Bohu vzdáleni. Und welche Lieder hören die Leute in der Woche? Takové písně, které ti lidé poslouchají přes týden. Christliche Choräle? Christliche Choräle hören die Leute nicht in der Woche. Lidé neposlouchají přes týden křesťanské chorály. Die hören in der Woche Pop- und Rockmusik. Oni poslouchají popovou rockovou hudbu. Also machen sie Gottesdienst Pop- und Rockmusik, damit die kirchenfernen Leute zu ihnen kommen. A tak proto, aby ti lidé přišli do jejich sboru, nabízí ten sbor rock a pop. Aber darüber im zweiten Vortrag mehr. Ale my o tom budeme hovořit v té druhé přednášce dnešní. Die sechste Welle ist Emerging Church. Šestá vlna, to je Emerging Church z roku 2005. Ja, darüber werden wir morgen Vormittag uns mehr beschäftigen. O tom budeme více hovořit zítra dopoledne. Das ist ein ganz wichtiges Thema. Je to velice důležité téma. Weil das momentan wie eine Welle über ganz Europa über die europäischen Adventisten rüberschwappt. Protože to je obrovská vlna, která se přelévá přes Adventistische Gemeinde. Přes evropské
český adventismus. Und ich weiß nicht, wie weit das in Tschechien auch schon ist, aber das wird nicht lange dauern, bis es auch hier ankommt. Nevím, jak daleko je to tady u vás, ale jestli ještě ne, tak to určitě nebude trvat dlouho a dočkáte se. Deswegen sollte man wissen, was das ist und warum das nicht gut ist und dass man da sich auskennt mit der Sache. Proto je důležité rozumět tomu, co to je, proč to je, jak to je, abychom byli schopni se v té věci vyznat. Hier wird die charismatische Idee an die postmoderne Gesellschaft angepasst. Tady je charismatické hnutí přizpůsobeno postmodernímu člověku. Gucken wir uns Punkt 2 an. Podívejme se tedy die Beurteilung der charismatischen Bewegung. Na posouzení charismatického hnutí, bod 2. Warum ist die charismatische Bewegung nicht von Gott? Proč charismatické hnutí není od Boha? Als im Jahr 1906 das Ganze begann, haben die Geister, die da durchsprachen, es selber zugegeben. Když to všechno začalo kolem toho roku 1960, duchové sami to přiznávali. In einem Buch Spiel mit dem Feuer wird folgendes berichtet. V jedné knize, která nese název Hra s ohněm, je prezentováno následující. Und zwar, das ist kein Adventist, sondern das ist ein evangelischer Theologe, der das geschrieben hat, das Buch. Tu knihu nenapsal adventista, je to evangelický teolog. A píše: Další bratr postrádal u jednoho v uvozovkách duchem obdarovaného ovoce ducha. Šel k němu a řekl mu, odkud pocházíš? A on odpověděl, z propasti. Tak ty procházíš z propasti a chováš se, jako bys byl duch svatý? Ve jménu Ježíše Krista ti přikazuji, abys vyšel. On vyšel a pryč byl i dar ducha. Das waren auch damals solche Erfahrungen, warum die leitenden evangelischen Führer diese Bewegung abgelehnt haben. Takovéto zkušenosti byly důvodem toho, proč tenkrát vedoucí evangelické církve toto hnutí odmítlo. Zweitens. Odmítli. Za druhé. Die Charismatiker stellen ihre geistliche Erfahrung über die Bibel. Charismatici své duchovní zkušenosti staví nad Bibli. Sie haben zwar auch die Bibel. Oni Bibli mají. Aber ihre Erfahrungen sind ihnen wichtiger als die Bibel. Ale jejich vlastní zkušenost je pro ně důležitější než Bible. Der Bibeltext, der Buchstabe tötet und der Geist macht lebendig, legen sie meistens so aus. Der Buchstabe tötet und der Geist macht lebendig. Aha, oni to vykládají tak, že to písmo je mrtvé, ale duch dává život. Dass sie sagen, der Buchstabe ist die Bibel und das tötet, weil wir, wenn wir die lesen, jeder was anderes daran liest. Pro ně to písmo je problematické v tom, že si tam každý, oni tvrdí, čte, co potřebuje. Und das trennt uns dann. A to nás rozděluje. Aber der Heilige Geist, der auf uns kommt, der vereint uns. Duch svatý ale, který na nás přichází, ten nás sjednocuje. Also die biblischen Lehren sind nicht so wichtig, Hauptsache wir haben den Heiligen Geist. Důležité tedy nejsou biblické nauky, ale Duch svatý. Drittens. Za třetí. Sie haben viele unbiblische Lehren. A mají mnoho nebiblického učení. In Johannes 16, Vers 13 lesen wir vom Heiligen Geist. U Jana v 16. kapitole ve 13. verši čteme o Duchu svatém. Když však přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit to, co uslyší. Oznámí vám i to, co má přijít. Der Heilige Geist führt in alle Wahrheit. Duch svatý uvádí do veškeré pravdy. Und wir haben bei den Charismatikern viele unbiblische Lehren, von denen sie nicht lassen wollen. My ale u charismatiků máme spoustu nebiblického učení, o které my chtějí slyšet. Zum Beispiel die Sonntagsheiligung. Například svěcení neděle. Die Lehre der unsterblichen Seele. Učení o nesmrtelné duši. Marienverehrung bei den Katholiken. Uctívání Marie u katolíků. Das Messopfer bei den Katholiken. Mešní oběť u katolíků. Wo sie glauben, dass Jesus immer wieder neu geopfert wird bei jedem Abendmahl. Kde věří, že při každé mši je znovu a znovu Kristus obětován. Wenn es der Heilige Geist wäre, warum hat er ihnen in 100 Jahren nicht schon gesagt, dass das falsch ist? Jestliže by to byl Duch svatý, proč už jim před 100 lety neřekl, že to není pravda? Deswegen
weil sie an ihren Lehren festhalten, kann es nicht vom Heiligen Geist sein. Proto tedy, protože lpí na svých na své věrouce, nemůže to být z Ducha Svatého. Viertens, ihre falsche Geistestaufe. Za čtvrté, falešný křest duchem. Was sie für als Geist, also sie glauben, dass die biblische Taufe, die Untertauchen im Wasser und die Geistestaufe zwei verschiedene Erfahrungen sind. Oni věří, že křest ponořením ve vodě a křest Duchem Svatým jsou dvě úplně rozdílné věci. In der Bibel ist die Geistestaufe immer verbunden mit der Wassertaufe. V Bibli nacházíme vždy propojení mezi křtem vodou a duchem. Und sie glauben, wenn man jemanden die Hände auflegt, dann wird er erst vom Heiligen Geist erfüllt und noch nicht bei der Wassertaufe. A oni věří, že když na někoho vloží ruce, může obdržet křest Ducha Svatého, ale ještě nebyl ponořen do vody. Das ist bei ihnen der Mittelpunkt ihres Glaubens und ihres Lebens, diese falsche Geistestaufe. To je střed jejich víry právě tento falešný křest duchem. Aber es ist nicht der Heilige Geist, der dort ausgegossen wird. Není to však Duch Svatý, který je tu vyléván. Die falsche Zungenrede. Falešné mluvení jazyky. In der Bibel ist Zungenrede immer, dass man in anderen Sprachen spricht. V Bibli, když se hovoří o mluvení jazyky, pak jsou míněny vždycky nějaké skutečné cizí jazyky. In der Apostelgeschichte 2 haben wir die Erfahrung, dass der Heilige Geist auf die Urgemeinde ausgegossen wird. V Skutcích apoštolů ve druhé kapitole čteme o té zkušenosti, kdy na prvotní církev byl vylitý Duch Svatý. Die Folge ist, dass sie in anderen Sprachen sprechen. A v důsledku toho začali učedníci hovořit jinými jazyky. Und kein unverständliches Kauderwelsch, was kein Mensch kennt und weiß. Nebylo to ovšem žádné nesrozumitelné drmolení, kterému nikdo nerozuměl. Die biblische Sprachengabe ist dafür da, um Sprachbarrieren zu überwinden. Biblický dar jazyků byl dán proto, aby padly jazykové bariéry. Und das Evangelium in den Sprachen zu verkündigen. Šlo o to, aby i v těch různých jazycích mohlo být hlásáno evangelium. Das kauderwelsche Charismatiker schafft künstlich neue Sprachbarrieren, die gar nicht da sind. Das kauderwelsch. To blábolení charismatiku nepředstavuje žádný nový jazyk. Das Gegenteil also von der biblischen Sprachengabe. Je to tedy a neslouží také k dalšímu hlásání. Je to tedy pravý opak biblického daru jazyku. Sechstens. Za šesté. Übernatürliche Geistesgaben kommen nur an Gottes sichtbare Gemeinde vor. Nadpřirozené duchovní dary jsou dávány jen v Bohem viditelné církvi. Schauen wir uns das mal genauer an. Offenbarung, was ist diese Gemeinde? To je tedy diese Gemeinde. Ja, was ist Gottes sichtbare Gemeinde? Kdo to je vlastně Bohem viditelná církev? Na Offenbarung 12, Vers 17 haben wir die Antwort darauf. My odpověď na to máme v Zjevení 12. kapitole a tam verši 17. Drak se na tu ženu rozzuřil a odešel, aby rozpoutal válku proti ostatním z jejího potomstva, kteří zachovávají Boží přikázání a mají Ježíšovo svědectví. Die Frau ist Gottes Gemeinde. Boží církví je ona žena. Und die übrigen sind die Gottes Gemeinde in der Endzeit. A ostatek jsou věřící v době konce. Welche beiden Kennzeichen haben sie? Jaké dva znaky mají? Sie halten Gottes Gebote. Dodržují Boží přikázání. Alle 10 Gebote. Všechny 10 přikázání. Auch den Sabbat. Také sobotu. Und sie haben das Zeugnis Jesu. A mají Ježíšovo svědectví. Das Zeugnis Jesu ist der Geist der Weissagung. Ježíšovo svědectví, tedy duch prorocký. Das heißt, dass Gott durch einen Propheten zu ihnen spricht. To znamená, Bůh mluví ke svému lidu prostřednictvím proroka. Das sind die Kennzeichen, die genau in der Adventbewegung damals aufgetreten sind. A to jsou přesně ty znaky, které se vyplnily na adventním hnutí při jeho vzniku. In 1. Korinther 12 wird gesagt, dass Gott seine Gaben in seiner Gemeinde einsetzt. A v 1. Korinským ve 12. kapitole ve verších 13 a 28 Pán Bůh hovoří o tom, že a dává dary, které mají být nasazeny v církvi.
Neboť my všichni, ať Židé či Řekové, ať otroci či svobodní, byli jsme jedním duchem pokřtěni v jedno tělo a všichni jsme byli napojeni týmž duchem. A v církvi Bůh ustanovil nejprve apoštoly, za druhé proroky, za třetí učitele, potom projevy moci, potom dary uzdravování, pomoci, vedení a dary jazyků. Gott gibt dir diese geistlichen Gaben, damit die Gemeinde dadurch gebaut wird. Pán Bůh dává své dary proto, aby církev rostla. Deswegen gibt Gott diese Gaben in seiner Gemeinde. Proto Pán Bůh dává své církvi dary. Und nicht in anderen Kirchen, die er mit Babylon bezeichnet. A ne, nedává je církvím, které označuje jako Babylon. Hier haben wir Gottes sichtbare Gemeinde. Tady máme Bohem viditelnou církev. Das ist die Adventgemeinde in der Endzeit. Na konci je to církev adventistů. Dann haben wir die unsichtbare Gemeinde. Pak tu máme neviditelnou církev. Das heißt, das sind alle Christen, die bekehrt sind und die im Lebensbuch des Himmels stehen. To znamená, to jsou všichni křesťané, kteří jsou obráceni a jejich jména jsou zapsána v knize života v nebi. Das sind manche, die auch Adventisten sind. Mnozí, někteří z nich jsou také adventisté. Aber auch welche, die bekehrt sind, aber keine Adventisten sind. Ale pak jsou tu mnozí další, kteří jsou sice obráceni, ale nejsou adventisty. Das sind also alle Bekehrten. Jsou tu tedy zahrnuti všichni obrácení. Und wir haben Babylon. A pak tu máme Babylon. Babylon, das heißt, das sind andere Kirchen, die gefallen sind. Tak jsou označeny církve, jiné církve, které odpadly. Und Gott wird nicht hier in dieser gefallenen Kirche geistliche Gaben geben, um Babylon aufzubauen. A Pán Bůh nebude své dary dávat tady do Babylonu, proto aby Babylon vzrůstal. Das heißt, die übernatürlichen geistlichen Gaben gibt Gott nur in der sichtbaren Gemeinde. Znamená to tedy, že své dary Pán Bůh daruje jen viditelné církvi. Das heißt, wenn es kann auch sein, dass mal Gaben vorkommen außerhalb der Gemeinde, aber die führen dann immer zur Gemeinde hin. A může se stát, že jsou ty dary seslány i mimo církev, ale k církvi v důsledku vedou. Nebo do církve. Gut, der siebte Punkt, warum das nicht von Gott ist, die charismatische Bewegung. A sedmý bod, proč není... A sedmým bodem, proč charismatické hnutí není od Boha, je, že se jedná o motor ekumenismu. Und zwar, wir werden uns das gleich anschauen in der Prophetie, dass die Prophetie in der Endzeit aufzeigt, was, wie die Satan vorgehen wird, um die Menschen zu verführen. A my to uvidíme za chvíli v proroctvích, kde je nám ukázáno, co všechno podnikne ďábel pro to, aby se mu podařil jeho svod lidí. Und das schauen wir uns gleich genauer an. My se na to podíváme. Achtens, Ersatz der Naherwartung. Za osmé je to jakási náhražka očekávání blízkého příchodu. Gottes Gemeinde wartet sehnsüchtig auf Jesu Wiederkunft. Boží církev toužebně vyhlíží Kristův návrat. Und wenn diese freudige Erregung nachlässt, dann braucht man andere freudige Erregungen. A když opadne toto radostné očekávání, pak je potřeba povzbuzovat se něčím jiným. Deswegen versuchen sie dann sich selbst schöne Gefühle zu machen. Oni se tedy snaží sami sobě vzbudit nějaké lepší pocity. Das ist eine Art Ersatz für die Naherwartung. Je to tedy jakási náhražka toho očekávání blízkého příchodu. Hochpeitschen der Gefühle. Jedná se o vybičování pocitů. Es ist nicht gut, wenn man die Gefühle künstlich hochpeitscht. Není to dobré pro člověka, když uměle vyvolává pocity. Ellen White sagt dazu. Ellen Whiteová k tomu říká, mnozí se necítí ve společenství dobře, když neprožívají něco povznášejícího a obšťastňujícího. Pokoušejí se v sobě vyvolat pocity vzrušení. Vliv takových shromáždění však není prospěšný.
Neboť jakmile tento obšťastňující citový výbuch odezní, je jejich mysl ještě více nespokojená než před začátkem shromáždění, protože jejich štěstí nepocházelo z pravého zdroje. Shromáždění podporující duchovní růst se vyznačují posvátnou úctou a důkladným zkoumáním srdce. Každý si hledí toho, aby poznal sám sebe a v hluboké pokoře se učí od Krista. Also wir sollen nicht herumspringen und unsere Gefühle aufheizen. Naším úkolem není vyskakovat a povzbuzovat své pocity. Sondern dass der Heilige Geist unser Herz erreicht und uns verändert. Ale cílem je, aby se Duch Svatý dotkl našich srdcí a proměnil nás. Natürlich dürfen bei der Religion auch Gefühle dabei sein. Samozřejmě, že k náboženství patří také pocity. Aber wir sollen nicht unseren Glauben auf die Gefühle aufbauen. Ale my přece nemůžeme na svých pocitech víru budovat. Wir hatten gestern über diesen Erregungszustand gesprochen. My jsme včera hovořili o tomto stavu vzrušení. Und dass wir mal oben, mal unten sind. Hovořili jsme o tom, že jsme jednou dole a jednou nahoře. Und dass man gerade diese extremen Situationen von Ekstase und Trance vermeiden sollte. A že bychom se právě měli vyhýbat těmto extrémním polohám extáze a vytržení. Und wenn die Charismatiker ihre Lieder singen, a když charismatici zpívají své písně, dann sind die extra so angelegt, dass sie mehr und mehr sich steigern in ihrem Gefühlszustand. A pak jsou koncipovány právě tak, že víc a víc stupňují jejich pocity, když jsou zpívány. Und die Lieder sind extra so geschrieben, dass diese Lieder diesen Effekt haben. A ty písně jsou takto psány právě proto, aby vyvolávaly tento efekt. Das Gefühl immer mehr zu steigern, bis es irgendwann einen Punkt gibt, wo man dann irgendwo was losbricht. A vystupňovat pocity až tak nahoru, až to nahoře praskne. Ja, und sie glaubt, das wäre denn der Heilige Geist. A oni věří tomu, že to je projev Ducha Svatého. Aber das ist Schamanismus. To je ale příkladem šamanismu. Und das, was geschieht, ist das gleiche, was auch im Schamanismus geschieht. A to, co se tady odehrává, je to stejné, co se odehrává právě v šamanismu. Deswegen sollten wir diese Lieder auch nicht singen. Proto bychom neměli tyto písně také ani zpívat. Gucken wir uns gleich noch ein bisschen an mit den charismatischen Liedern. My se na ty charismatické písně ještě znovu podíváme za chvíli. Punkt 10, das Fallen auf den Rücken, ist nach Jesaja 28:13 ein Kennzeichen für die falschen Propheten. 10. bod, padání na záda, o tom už jsme mluvili, Izajáš 28. kapitola 13. verš, to popisuje jako znak falešného proroka. Den Text haben wir eben schon gelesen. Už jsme to četli. Und 11. Zeugnisse von Ellen White darüber. Za 11. Také svědectví Ellen Whiteové. Denn das begann ja damals, wo Ellen White noch lebte. Protože začalo to vlastně v době, kdy Ellen Whiteová ještě žila. Und sie hat was darüber gesagt. A ona k tomu zaujala stanovisko. Hier haben wir die Aussagen. A my její výpovědi tady máme. I když lidé předvádějí zázračná uzdravení se zdánlivou plností moci, přesto to není důkaz božského původu jejich moci. Dokud tíhnou k tomu omlouvat svými prohlášeními nedodržování božího zákona a setrvávání v neposlušnosti. Naopak se zde projevuje moc velkého svůdce, která působí zázraky. On využije každého prostředku, aby zaslepeným lidem skryl pravou povahu zázraku. Jsme varováni před tím, že bude v posledních dnech konat znamení a lživé zázraky. Bude v tom pokračovat až do konce doby milosti, aby probudil zdání, že je andělem světla a ne temnoty. Ich denke, das was heute geschieht bei den Charismatikern, genau das ist was Ellen White hier vorausgesagt hat. Musíme říct, že přesně to, co tady Ellen Whiteová popisuje, se odehrává dneska u těch charismatiků. Und sie sagt, hier wirkt nicht Gott. Ona říká, tady nepůsobí Bůh. Hier wirkt die Macht des großen Verführers. Tady působí moc velkého svůdce. Und wenn dort übernatürliche Dinge geschehen, a když se tu dějí nadpřirozené věci, dann gibt es nur eine Möglichkeit, wenn es nicht von Gott ist.
Pokud to není od Boha, pak už tu existuje jenom jediná možnost. Und deswegen haben wir manche Phänomene, die dort passieren, die wirklich okkulten Hintergrund haben. Proto mnozí věří, že to má okultní pozadí. Aus dem großen Kampf ein Zitat. Citát z velkého sporu věku ze strany 588-589. Satan bude pomocí spiritismu konat zázraky, uzdravovat nemocné a předvádět nesporně nadpřirozené ukazy. A protože duchové budou ujišťovat, že věří v Bibli a budou projevovat úctu k církevním institucím, budou lidé jejich působení přijímat jako projev boží moci. Pomocí spiritismu se Satan představí jako dobrodinec lidstva. Bude uzdravovat lidské nemoci a tvrdit, že přináší nové a vyšší náboženství. Hier haben wir genau wieder die Beschreibung, was heute bei den Charismatikern geschieht. Znovu popis toho, co se dneska odehrává u charismatiků. Wunder geschehen. Odehrávají se zázraky. Kranke werden geheilt. Bývají uzdravováni nemocní. Und die das tun, tun es im Namen Jesu. A ti, kteří to dělají ve jménu Ježíše. Und viele glauben, das sei wirklich Gott, der hier wirkt. A mnozí věří tomu, že to je skutečně Bůh, kdo tu působí. Und sie sagt, Satan wirkt. Ona ovšem říká, je to Satan, který působí. Und macht das echte, die echte Ausgießung des Heiligen Geistes, täuscht hier vor und macht das nach. On napodobuje pravé vylití ducha. Noch ein Zitat von Ellen White. Ještě jeden citát z Pera Ellen Whiteové, tentokrát z vybraných poselství, svazek 2 na straně 53. Satan bude činit zázraky, aby lidi oklamal. Chce všem představit svou moc jako nadpřirozenou. Způsobí, že lidé onemocní a pak z nich náhle svou satanskou moc odejme. Bude se pak na ně pohlížet jako na uzdravené. Tato zdánlivá uzdravení podrobí adventisty sedmého dne zkoušce. Das heißt, sie sagt, dass selbst Adventisten auf die Probe gestellt werden. Das heißt, dass viele Adventisten dort auch verführt werden dadurch. Znamená to, že pro mnohé, ona tady píše, že to pro mnohé adventisty bude zkouška, znamená to, že mnozí adventisté tímto budou také svedení. Und das geschieht heute vor unseren Augen. A musím říct, že se to před našima očima naplňuje. Vor 100 Jahren gab es die sogenannte Holy Flash Bewegung. Před 100 Jahren, před více než 100 lety, se objevilo oživující hnutí v adventní církvi, takzvané hnutí svatého těla. Sie nannten sich eine Erweckungsbewegung. Retro? Sie nannten sich eine Adventbewegung. Aha. Ja, eine Erweckungsbewegung. Oni se tak sami nazývali, jako oživující hnutí adventismu. Ungefähr 1900 herum in Indiana. Bylo to kolem roku 1900 v Indianě, v USA. Sie tanzten während ihrer Gottesdienste mit Geschrei und erhobenen Händen. Oni během jejich bohoslužby tancovali s křikem a se zdviženýma rukama. Ähnlich wie die Charismatiker heute. Podobně jako dneska charismatici. Ellen White sagt dazu. Ellen Whiteová k tomu napsala ve vybraných poselstvích strana díl 2, strana 37-38. Takové věci, které se dějí v Indianě, se budou odehrávat na konci doby milosti. V mnohých sborech padnou všechny zábrany a na jejich bohoslužbách bude křik z bubny, hudbou a tancem. A to vše bude připisováno působení Ducha Svatého. Duch Svatý se nikdy neprojevuje takovým způsobem, který připomíná hlukem naplněný blázinec. To je vynález Satana, který chce tímto způsobem učinit tu čistou, opravdovou, povznášející, zušlechtující a posvěcující pravdu neúčinnou. Ten citát pokračuje ještě dál. Takový běsnící hluk zraňuje pocity a obrací v opak to, co by mohlo být požehnáním, kdyby se to představovalo správně. Satanovi stoupenci vytvářejí rámus a hluk jako na jarmarku a popisují to jako působení Ducha Svatého. Ten, kdo se účastní takového domnělého oživení, získá dojmy, které jej mohou odvést od správné cesty. Takové věci, které byly v minulosti, nastanou i v budoucnu. Způsob, jakým se hudba provozuje,
z ní dělá satanovu past. Hier sagt Ellen White voraus, was in der Endzeit geschehen wird. Ellen Whiteová tu předpovídá, co se odehraje na konci času. Das ist der letzte Satz. Am Ende der Gnadenzeit? Ja, das kommt auch gleich noch, Ende der Gnadenzeit. Ja, sag ich. Doch, was wirst du das dann? Hier, der letzte Satz ist interessant. Tady je zajímavá ještě ta poslední věta. Dass Satan die Musik zur Verführung einsetzen wird. Že ďábel nasadí hudbu jako prostředek svého svodu. Das heißt, Musik ist nicht wertneutral. Hudba tedy není hodnotově neutrální. Musik kann Menschen verführen. Hudba může člověka svést. Und schöne Musik kann unsere Herzen auch zu Gott emporheben. A naopak pěkná hudba může naše srdce povznést k Pánu Bohu. Wenn wir nochmal zurückgehen, když se ještě vrátíme, dann sehen wir, dass Gott hier voraussagt, dass sowas wie Indianer am Ende der Gnadenzeit sich wiederholen wird. Dovídáme se, že Pán Bůh předpovídá, že takové věci, které se odehrály v Indiáně, se budou znovu odehrávat na konci doby milosti. Und das, was sie beschreibt dann, ist genau das, was in manchen Adventgemeinden in Europa und Australien und in den USA bereits jetzt geschieht. To, co ona ve svých řádcích popisuje, je to, co my dnes skutečně můžeme pozorovat v našich vlastních řadách v Německu, Austrálii i v USA. Es gab vor einigen Wochen ein Treffen in England, was zwei Divisionen, unsere Afrika-Division und auch die intereuropäische Division, veranstaltet haben. Je to několik týdnů zpátky, co se odehrálo jedno setkání v Anglii, kde se setkaly dvě naše divize, a sice Euroafrická a transevropská? Interevropská. Intereuropäische Division und die transeuropäische Division. Transevropská. Genau, und die intereuropäische. Ah, intereuropská. Und zwar die intereuropäische ist unsere und die andere ist die englische. Ja. Takže ta naše a ta anglická. Und hier hat man alle Musikbeauftragten von allen Vereinigungen und Gemeinden und Bezirken eingeladen. K tomuto setkání byli pozváni všichni vedoucí Musikbeauftragte. Všichni vedoucí hudby z různých oddělení. Das ging mehrere Tage. Trvalo to několik dní. Mit Workshops und so weiter. Byly nabízeny různé workshopy. Über das Thema Musik und Anbetung. Pracovní skupiny na téma hudba a uctívání. Und am Sabbat hat man einen Gottesdienst gestaltet und auch am Sabbatnachmittag. A v sobotu probíhala bohoslužba, v sobotu odpoledne. Und das ging genauso zu, wie das hier beschrieben ist. To začínalo přesně tak, jak to tady čteme. Das war charismatische Lieder in einer Lautstärke mit Schlagzeug und Band und Riesenkraft dabei. To byly charismatické písně s obrovským nasazením bubnů a s příslušnými decibely. Und das, sie haben das sozusagen vorgemacht, sozusagen der Stil, der jetzt überall in den Gemeinden, so, was, wie man jetzt so die Musik in den Gemeinden des Zukunft machen soll. Oni to představili jako cestu, kterou mají jít teď sbory, takovou hudbu mají ve sborech teď nabízet. Was Ellen White vorausgesagt hat, geschieht jetzt heute vor unseren Augen. To, co Ellen Whiteová předpověděla, to se odehrává dnes před našima očima. Das zeigt uns, wie weit wir sind. A to nám ukazuje, jak jsme daleko. Dass wir kurz vor dem Ende der Gnadenzeit sind. Jsme skutečně krátce před koncem doby milosti. Wie weit wir sind, sehen wir heute stärker innerhalb unserer Gemeinde als außerhalb. Jak daleko jsme, dneska vidíme uvnitř naší církve lépe než vně. Gehen wir noch weiter. Pojďme ještě dál. Punkt 12. Die eigene Erfahrung der okkulten Belastung.
12. bod toho, proč charismatické hnutí nemůže být od Boha, je vlastní zkušenost charismatiků a sice spojená s okultním zatížením. Ich habe selbst erlebt, wie Menschen, die die Hände sich haben auflegen lassen bei den Charismatikern, okulte Belastungen bekommen haben. Okulte Belastungen. Já jsem sám zažil, jak ti, na které bylo charismatiky vzkládáno, ti, kteří prožili vkládání rukou od charismatiků, byli poté okultně zatíženi. Ich hatte gestern Abend davon berichtet, dass ein Ehepaar dort hat sich die Frau dort die Hände auflegen lassen und sie hat seit dem Tag Depressionen gehabt. Já jsem vám včera vyprávěl o manželech, kteří ta žena na sebe nechala vložit u charismatiků ruce a od té doby začala mít deprese. Und dass ab dem Tag des Absagegebetes die Depressionen wieder weg waren. A poté, co jsme se společně modlili, tu včera představenou modlitbu zřeknutí se, ty deprese se ztratily. Ich hatte auch schon die Erfahrung erzählt, wo die eine Frau bei den Charismatikern die Kassetten bekommen hat und die CDs und durch das Hören die Geister gekommen sind. Už jsem vám také včera vyprávěl honu zkušenost, kdy jedna žena dostala od charismatiků knihy, CD, nahrávky a to byly styčné body, kterými oni ovládali démonské síly. Gut, schauen wir uns den dritten Punkt an, die Prophetie der Bibel. Pojďme se podívat na náš třetí bod a sice na biblická proroctví. Wir lesen Offenbarung 13, Vers 13 und 14. Pojďme se podívat do zjevení 13. kapitoly a tam budeme číst verš 13 a počátek 14. verše. Činí veliká znamení, takže nechá i oheň z nebe před zraky lidí sestupovat na zem a svádí obyvatele země znameními, která jí bylo dáno učinit před očima šelmy. Das zweite Tier wird hier erwähnt. Je tu popisována druhá šelma. Zweite Tier aus Offenbarung 13 sind die USA. Druhá šelma z 13. kapitoly knihy Zjevení, hovoříme tedy o Spojených státech amerických. Es lässt Feuer vom Himmel fallen. Ona nechává padat oheň z nebe. Was ist das Feuer? Co je tím ohněm? Es ist nicht wörtlich gemeint. Není to míněno doslova. Sondern ein Symbol. Ale je to symbol. Und das Symbol steht für den Heiligen Geist. A je to symbol, který známe jako symbol Ducha Svatého. Bei der Ausgießung des Heiligen Geistes zu Pfingsten war der Heilige Geist in Form von Feuerzungen auf den Menschen sichtbar. Při vylití Ducha Svatého o letnicích, jak o tom čteme ve Skutcích apoštolů v 2. kapitole, to byl právě oheň, jakým způsobem na učedníky Duch Svatý sestoupil. Und wenn jetzt hier das zweite Tier Feuer auf die Erde fallen lässt, když teď druhá šelma nechá na zem padat oheň. Bedeutet das, dass Satan eine echte Ausgießung des Heiligen Geistes vortäuscht? Znamená to, že se Satan snaží napodobit pravé vylití Ducha Svatého. Und genau das, denke ich, ist momentan in der charismatischen Bewegung sichtbar. A já se domnívám, že to je právě to, co dnes vidíme v charismatickém hnutí. Das erfüllt genau Offenbarung 13, Vers 13. Naplňuje to přesně zjevení 13. kapitolu. Wir lesen aus dem großen Kampf. Čteme z velkého sporu ze strany 464. Dříve, než na zem dopadnou konečné boží soudy, dojde mezi božím lidem k takovému oživení původní zbožnosti, jaké se neprojevilo od doby apoštolů. Na boží lid se stoupí boží duch a moc. Nepřítel spasení by toto dílo rád zmařil. Dříve, než přijde doba pro toto hnutí, pokusí se je napodobit. Ten citát pokračuje ještě dál. V církvích, které dostane pod svou klamnou moc, vzbudí dojem, že na ně Bůh seslal své požehnání a projeví se něco, co budou považovat za velké náboženské probuzení. Zástupy lidí budou jásat, že Bůh pro ně koná úžasné věci, přitom však půjde o působení jiného ducha. Pod náboženským pláštíkem se Satan pokusí rozšířit svůj vliv na celý křesťanský svět. Das sind deutliche Worte. Deutliche. To jsou zřetelná slova. Gut, dass wir Ellen White haben.
Je dobré, že máme Ellen Whiteovou. Dass Gott uns durch sie genau sagt, was gut ist und was nicht gut ist. Pán Bůh nám její prostřednictvím jasně říká, co je dobré a co ne. Und ich stelle fest in Deutschland, dass diejenigen, die Ellen White nicht lesen und schätzen, a já znovu a znovu zjišťuju v Německu, že ti, kteří si neváží Ellen Whiteové a nečtou ji, diese Verführungen Satans nicht durchschauen. Oni neprohlédnou tyhle Satanovy svody. Und dort mit verführt werden. A budou svedeni. Dass die Ellen White schätzen und lesen, a ti, kteří si váží Ellen Whiteové a čtou její spisy, die erkennen, wo Wahrheit ist und wo sie nicht ist. Ti rozpoznají, kde je a kde není pravda. Deswegen hat Gott uns den Geist der Weissagung gegeben, damit wir das Gute erkennen können und den guten Weg gehen können und nicht verführt werden. Proto nám dal Pán Bůh ducha prorockého, abychom mohli rozpoznat to, co je dobré, a nenechali se svést tím opačným. Hier sagt Ellen White erstmal, dass Gott den Heiligen Geist ausgießen wird im Spätregen. Nejdříve tu Ellen Whiteová popisuje, že Pán Bůh chce vylít na svůj lid postní déšť Ducha Svatého. Und dass Satan das nachmacht, und das ist genau, was wir bei den Charismatikern heute erleben. A že ďábel se to pokusí napodobit. A to je přesně to, co vidíme dnes u charismatiků. In der Endzeit werden drei Mächte sich vereinigen. Na konci času se spojí tři mocnosti. Offenbarung 13, Vers 11 bis 13. Zjevení 13, verše 11 až 13. A uviděl jsem jinou šelmu vystupovat ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Vykonává všechnu pravomoc té první šelmy v její přítomnosti. Nutí zemi a její obyvatele, aby se klaněli té první šelmě, jejíž smrtelná rána byla vyléčena. Činí veliká znamení, takže nenechá i oheň z nebe před zrak lidí sestupovat na zem. Hier sind drei Mächte. Tyto tři mocnosti. Das erste Tier. První šelma. Das zweite Tier. Druhá šelma. Und die Zeichen und Wunder. A zázraky a znamení. Das erste Tier ist das Papsttum. Katolicismus. První šelmou je papežství, katolicismus. Das zweite Tier, die USA, der Protestantismus. Druhá šelma, Spojené státy, protestantismus. Und Zeichen und Wunder ist der Spiritismus. A zázraky a znamení představují spiritismus. Und die drei wirken hier zusammen. Tyto tři spolu teď působí. Gleich haben wir in Offenbarung 16, Vers 13. Znovu biblický text z 16. kapitoly, verš 13. A uviděl jsem z úst draka a z úst šelmy a z úst falešného proroka vycházet tři nečisté duchy, jako žáby. Drei Mächte wieder. Zase tu máme tři. Das Tier, der falsche Prophet und der Drache. Za prvé šelma, za druhé falešný prorok a za třetí das Tier ist der Katholizismus. Šelma, to je katolicismus. Der falsche Prophet, der Protestantismus. Falešný prorok představuje protestantismus. Der Drache ist der Spiritismus. A drakem je spiritismus. Die gleichen drei Mächte, die hier zusammenwirken. Znovu tři mocnosti, které se tu sjednocují. Die haben also in der Endzeit eine dreifache Vereinigung beschrieben. Setkáváme se tu tedy s trojím sjednocením na konci času. Zwischen katolicismus, protestantismus und spiritismus. Mezi katolicismem, protestantismem a spiritismem. Und die arbeiten zusammen. Oni spolupracují. Und das sehen wir auch schon, dass sich das jetzt vor unseren Augen entwickelt. Také už dnes vidíme, že se to vyvíjí před našima očima. Die Ökumene, dass die Katholiken und Protestanten, die zusammengehen, Ekumena, kde se potkávají katolíci s protestanty. Und auch der Spiritismus in der charismatischen Bewegung. A v charismatickém hnutí zastoupený také spiritismus. Auch Ellen White spricht davon. Ellen Whiteová o tom píše ve svědectví svazek 2. Když protestantismus natáhne svou ruku přes propast, aby uchopil ruku římské moci, když se napřáhne přes propast, aby chytil ruku spiritismu, když pod vlivem tohoto trojnásobného spojenectví zavrhnou Spojené státy každý základ své ústavy jako protestantské a republikánské vlády a přijmou opatření pro šíření papežských lží a omylů, tak můžeme vědět, že už je blízko čas pro neobyčejné satanovo působení a konec je blízko. Já musím říct dále. Dále říká,
Tak jako přiblížení se římských vojsk bylo pro učedníky znamením zničení Jeruzaléma, které před nimi stálo, tak bude toto odpadnutí znamením, že bylo dosaženo hranice Boží trpělivosti. Míra nepravosti Ameriky se naplnila a anděl milosti je připraven odtud odletět a již nikdy se nevrátit. Sie sagt hier, wenn diese drei Mächte sich vereinen, dann wird Satan die letzten Dinge dieser Welt ins Rollen bringen. Ona říká, že když se tyto tři mocnosti sjednotí, potom Satan nastartuje své působení na konci času. Und das geschieht jetzt gerade. A to je to, co se právě odehrává. Und der Mittelpunkt dieser dreifachen Vereinigung? Středem toho trojího sjednocení je právě charismatické hnutí. Warum? Proč? Für sie sind die Lehren nicht so wichtig. Hauptsache, man hat den gleichen Geist. Pro ně není tolik důležitá církevní nauka. To důležité je, že mají všichni ducha. Deswegen ist sie die treibende Kraft, die Kirchen zu vereinen. Proto je to jakási hnací sila, která ty církve spojuje. Unser Spiritismus hat sie auch die Verbindungen. Weil vieles, was dort geschieht, spiritistisch ist. Ke spiritismu to má blízko právě proto, že mnohé z toho, co se odehrává, je právě spiritistické. Hier ein Zitat aus einer evangelischen Zeitschrift. Tady ještě jeden citát z jednoho evangelického časopisu. Charismatická obnova je pouto mezi reformačními církvemi, římskokatolickou církví, konzervativními evangelikály a ortodoxní církví. Charismatická obnova může pomoci Světové radě církví v jejím cíli jednotě lidu Božího, jednotě všech lidí na zemi. Hier sagen Sie, dass die charismatische Bewegung alle Christen vereint. Tady je řečeno, že charismatická obnova sjednocuje všechny křesťany. Aber darüber hinaus auch alle Religionen vereint. A tím také všechna náboženství. Weil diese übernatürlichen Phänomene finden wir auch in anderen Religionen. Protože tyto nadpřirozené projevy nacházíme také v jiných náboženstvích. Diese Zungenreden und Umfallen und toto mluvení jazyky, padání a podobně. Das findet man im Judentum. Nacházíte to v židovství. Bei Moslems, u muslimů, Buddhismus, buddhismu, Hinduismus, hinduismu, Taoismus, taoismu, und in allen anderen Religionen. A ve všech ostatních světových náboženstvích. Und dann sagen sie, entscheidend ist, dass Gott, der Heilige Geist wirkt, aber was wir an manchen glauben, das ist nicht so wichtig. A oni říkají, důležité je to, že Pán Bůh působí prostřednictvím Ducha Svatého. A už tolik nezáleží na tom, komu každý z nás věří, čemu každý z nás věří. Ein Punkt noch zu charismatischen Liedern. A ještě jeden bod k charismatickým písním. Warum sollten wir keine charismatischen Lieder singen? Proč bychom neměli zpívat žádné charismatické písně? Erstens, diese Lieder kommen aus einer Quelle, die dem Schamanismus zuzuordnen sind. Protože tyto písně pocházejí často z šamanismu. Sie haben oft okkulte Hintergründe. Mají často okkultní pozadí. Das heißt, sie besingen eine Erfahrung, die sie selber gemacht haben. Oni tedy v té písni vyjadřují svoji vlastní zkušenost, kterou prožili. Und in diesen Liedern singt man den Heiligen Geist herbei. A v těch písních je zpíváno Duchu Svatému. Aber dieser Heilige Geist ist nicht der echte Heilige Geist. Der Heilige Geist singt also, mit? Oder? Nein, nee. Dieser Geist, den sie herbeisingen, die sie sich in den Liedern wünschen. Sie wünschen sich den Heiligen Geist. Oni si v těch písních přejí, aby sestoupil Duch Svatý. Genau. Dieser Heilige Geist ist nicht der echte biblische Heilige Geist. Ale nejedná se o skutečného biblického Ducha Svatého. Und wenn wir diese Lieder singen, a když oni zpívají své písně, glaube ich auch nicht, dass der echte Heilige Geist als Antwort darauf kommen wird. Když je budou zpívat, nevěřím, že jako odpověď přijde pravý Duch Svatý. Diese Lieder führen zu einer Erlebnisreligion.
tyto písně vedou k náboženství založeném na prožitcích. Die auf das Gefühl abgestimmt sind, um das Gefühl aufzuputschen. A je to zaměřeno na pocity, a které jsou bičovány, stupňovány. Auch wenn wir diese Lieder vielleicht ein bisschen gemäßigter singen, aber das Prinzip ist das gleiche. A i když ty písně, když je používáme my, zpíváme opatrněji, ten princip je uvnitř těch písní. Das Problem ist, dass man sich daran gewöhnt. Problémem je, že si na to zvykneme. Und ich habe schon Jugendliche erlebt, die haben in unseren Jugendgruppen diese Lieder gesungen. Já jsem už zažil v našich řadách mládežníky, kteří zpívali. Haben denn mal die Pfingstgemeinde besucht? Oni navštívili letniční církev. Dort wurden die gleichen Lieder gesungen. A tam byly zpívány stejné písně. Aber halt ein bisschen emotionaler. Ale trošku víc emocionálněji, s většími pocity. Und sie waren davon begeistert. Oni tím byli nadšeni. Und sind heute alle Pfingstler geworden. A stali se z nich dneska letniční. Deswegen sollte man nicht unsere Jugendlichen und selbst daran gewöhnen, diese Lieder zu singen. Proto bychom neměli svoji mládež, svoje děti zvykat zpívat tyto písně. Zweitens der Text. Za druhé, text těch písní. Der Text ist oft magisch-mystisch. Je často magicko-mystický. Vorstellung, dass wir Gott, den Heiligen Geist, in einer magischen Formel hier beschwören können. A představa, že můžeme Ducha Svatého zapřísáhat nějakými magickými formulemi. Ist oft bedenklich und falsch. Je často diskutabilní a špatný. Ist oftmals zu flach und einseitig. Příliš povrchní a jednostranný. Es geht immer nur um Gott, wir wollen dich erhöhen. Um Gott. Um Gott, wir wollen Gott erhöhen und ja, Jesus groß machen und so. Jde stále o to, Bože, my tě chceme vyvýšit, chceme uctít Ježíše. Und eine Herabbeschwörung des Heiligen Geistes. A jde tam o zaříkávání Ducha Svatého. Aber eines falschen Heiligen Geistes. Ale falešného Ducha Svatého. Melodie und Rhythmus. Melodie a rytmus. Ist manipulativ. Je, jsou manipulativní. Und zwar, ja, hier, die Betonung ist normalerweise, wenn wir Lieder singen, auf 1 und auf 3. Důraz, když ty písně zpíváme, není na první, ale na čtvrtou dobu. Bei den Liedern der Charismatika ist die Betonung nicht auf 1, sondern auf eine Achtel vor 1. Písních charismatiků není ten důraz na první, aber eine Achtel vor. Eine Achtel Note vor der 1. Ale je to osminková nota před tou první dobou. Also auf 4 und. 4 a. Wir haben ja beim Viervierteltakt 4 Schläge. 1, 2, 3, 4. My teda máme čtyřdobý takt. 1, 2, 3, 4. Wenn wir es in Achtel ausdrücken, hätten wir 1 und 2 und 3 und 4 und. Kdybychom to v osminkovém taktu vyjádřili, tak je to první, druhá, tři... Ne. Ja, eins und, zwei und, drei und, první vier a druhá a třetí a čtvrtá a tak. Ja, und dann ist es folgendes. Normalerweise ist die Betonung auf dem ersten Schlag. Normálně bývá tedy důraz na tu první dobu. Und bei deren Liedern ist die vorgezogen, eine Achtelnote vorgezogen. A ten jejich důraz je předsunut o tu osminku před ten... Das heißt, man singt eine Note und der Schlag kommt dann acht Minuten danach. Takže je zaspívána první nota a pak přichází ten důraz první doby. Und dadurch hat man einen Gegenrhythmus. Vzniká tím dojem jakéhosi protirytmu. Deswegen kann man diese Lieder eigentlich ohne Rhythmusbegleitung gar nicht singen. Je pravda, že se jedná o písně, které nejsou vůbec bez doprovodu zpívatelné. Das heißt, das Klavier spielt bei der 1 die Betonung und man singt ein Achtel vorher, steht die Note schon. Tedy klavír hraje od té první doby, ale zpívá se už od té osminky předtím. Und dieser Gegenrhythmus bewirkt etwas, hat eine stärkere Wirkung als der Offbeat-Rhythmus von Rock- und Popmusik. A je pravda, že tento rytmus má mnohem silnější působení než rytmus rocku a popu. Das allein durch diese
diese Technik wird das Gefühl angesprochen. Už jenom touto technikou toho rytmu jsou oslovovány pocity. Und deswegen wirken diese Lieder manipulativ über das Gefühl auf den Menschen. Proto tyto písně působí manipulativně, dostávají se přes pocity k člověku. Die Melodie ist meistens sehr schön, aber auch häufig schwierig zu singen. Melodie je často pěkná, ale velmi těžká pro zpěv. Und wenn man manchmal sagt, was das für Lieder sind, dann sagen die Geschwister auch, das sind doch schöne Lieder zu singen, die singen wir doch so gerne. Když někdy vyprávím, co to jsou za písně, tak mi bratři a sestry říkají, ale to jsou pěkné písničky, já si je rád zpívám. Aber sie sind, auch wenn sie schön sind und auch harmonisch sind, aber sie, ja, wir sollten sie nicht singen. I když jsou pěkné, možná někdy také harmonické, neměli bychom je zpívat. Nicht alles, was unser Gefühl positiv anspricht, ist auch gut. Ne všechno, co příjemně ovlivňuje, dobře ovlivňuje naše pocity, musí být dobré. Ein weiterer Grund ist, dass die Autoren meistens, also, genau, die Frage ist, wie kann ich charismatische Lieder erkennen? Ja. Wie kann ich charismatische Lieder erkennen? Ta otázka, kterou si tu zodpovídáme, je, jak poznáme charismatické písně. Und zwar, ich erkenne sie, dass sie einen einseitigen Text haben. Poznáte je tedy podle jednostranného textu. Dass der Inhalt meistens nur Gnade und kein Gesetz hat. Poznáte to podle obsahu těch písní, který je často jen o milosti bez zákona. Dann an diesem, an dieser vorgezogenen Melodieführung, dass auf der eine Achtel vor dem ersten Schlag podle tedy tohoto předřazeného rytmu. Dann, dass der Autor Charismatiker ist. Potom také podle toho, že autor je charismatikem. Wenn man so ein bisschen die Szene kennt, dann weiß man schon, welche charismatisch sind und welche nicht. Když tu scénu hudební trochu znáte, tak víte, kdo a je a není. Wir haben in Deutschland ein Jugendliederbuch, das nennt sich die Quelle. My máme v Německu zpěvník, který se jmenuje Pramen. Und da habe ich eine Liste erstellt von so ungefähr so 50 Liedern, die in dem Liederbuch charismatisch sind, welche von denen die charismatisch sind. In der Quelle? Ja, in diesem Liederbuch, die Quelle, gibt es ganz viele charismatische Lieder. Das ist ein adventistisches Liederbuch, Jugendliederbuch. Jo, takže Olaf udělal seznam písní, které mají charismatický původ, ale nachází se v tom německém adventistickém zpěvníku. 300 písní. Takže 300 písní ve německém zpěvníku a 50 z nich má charismatický původ. A Olaf tedy ty písně Denn es gibt viele Gemeinden und auch Jugendgruppen, die sagen, wir möchten keine charismatischen Lieder singen. Existují totiž sbory, které říkají, my nechceme zpívat charismatické písně. Aber sie können die nicht genau unterscheiden. Ale oni nedokážou přesně rozpoznat, která je a která není. Deswegen haben wir so eine Liste gemacht, damit man sie unterscheiden kann. Proto jsme udělali seznam charismatických písní, aby se dokázali bratři a sestry dobře orientovat. Der letzte Punkt. Posledním bodem je, wie wirkt der echte Heilige Geist, wenn er kommt? Jak bude působit skutečný Duch Svatý, když přijde? Wie können wir den echten vom falschen Heiligen Geist unterscheiden? Jak můžeme poznat pravého od falešného? Kennzeichen der echten Erweckung? Známkou pravého oživení. Apostelgeschichte 5:32. Je text ze Skutku apoštolů 5. kapitoly a verš 32. Skutky apoštolů 5:32. My jsme svědkové těchto slov i Duch Svatý, kterého Bůh dal těm, kdo ho poslouchají. Gott gibt den Heiligen Geist denen, die ihm gehorchen. Pán Bůh dává Ducha Svatého těm, kdo ho poslouchají. Das gilt auch für uns. To platí i pro nás. Je mehr wir Gott gehorchen, čím více budeme Boha poslouchat, desto mehr werden wir vom Heiligen Geist erfüllt. Tím více budeme naplněni Duchem Svatým. Je mehr er uns erfüllt, desto mehr gehorchen wir wieder. Čím více jim budeme naplněni, tím poslušnější opět budeme. Das tut sich gegenseitig verstärken. A to se bude neustále zesilovat. Das heißt der Gehorsam. Poslušnost. Zweitens.
Matouš 7:21-23. Druhým textem je Matouš 7. kapitola a tam verše 21 a 23. Ganz wichtiger Text, der glaube ich extra wegen den Charismatikern in der Bibel steht. Je to velice důležitý text a já věřím tomu, že je v Bibli uveden právě kvůli charismatiku. Ne každý, kdo mi říká pane, pane, vejde do království nebes, ale ten, kdo činí vůli mého Otce, který je v nebesích. Mnozí mi v onen den řeknou pane, pane, což jsme tvým jménem neprorokovali a tvým jménem nevyháněli démony a tvým jménem neučinili mnoho mocných činů a tehdy jim vyznám, nikdy jsem vás neznal. Odejděte ode mě, činitelé nepravosti. Sind diese Menschen vom Glauben wieder abgefallen? Odpadli tito lidé od víry? Nein. Jesus sagt, ich habe euch noch nie gekannt. Pán Ježíš říká, já jsem vás nikdy neznal. Das heißt, sie waren noch nie Gottes Kinder. To znamená, oni nikdy nebyli Božími dětmi. Sie haben im Namen Jesu Wunder getan. Oni v Ježíšově jménu dělali zázraky. Sie haben im Namen Jesu böse Geister ausgetrieben und geweissagt. Oni v Ježíšově jménu vyháněli zlé démony a uzdravovali. Aber Jesus sagt, ihr wart noch nie meine Kinder. Ale Ježíš jim říká, vy jste nikdy nebyli mými dětmi. Es ist also möglich, dass Menschen im Namen Jesu Wunder tun, aber durch die Kraft Satans wirken. To je tedy tak, že oni jmenují Ježíše Krista, ale satanovou mocí vykonávají zázraky. Und sie selber glauben, es sei Gott, der durch sie wirkt. A oni sami věří, že je to Bůh, kdo skrze ně působí. Aber nicht wer Herr ruft. Ale ne ten, kdo říká pane, pane. Sondern wer Gottes Willen tut. Ale ten, kdo činí vůli Otce, je Boží dítě. Das heißt, Gottes Willen tun. To znamená, důležité je činit vůli nebeského Otce. Drittens, Jesaja 8:20. Za třetí je to text u Izajáše 8:20. K zákonu a ke svědectví. Nebudou-li mluvit podle tohoto slova, tak v něm pro ně není úsvit. Das heißt, das, was jemand sagt, muss mit dem Gesetz und Zeugnis übereinstimmen. To znamená, to, co říkají, musí souhlasit s Božím slovem. Die Bibel ist der Maßstab. Bible je tu jako měřítko. Das ist unsere einzige Schutzwehr. To je naše jediná ochrana. Deswegen müssen wir die Bibel selber kennen. My sami musíme Bibli znát. Viertens. Za čtvrté, Galater 5:22-23. Galackým 5:22-23. Ovocem ducha je však láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a sebeovládání. Satan kann die Gaben des Geistes nachmachen. Ďábel může napodobovat dary ducha. Aber er wird nicht die Frucht des Geistes nachmachen. Ale on nenapodobí ovoce ducha. Und der letzte Punkt von der Frucht des Geistes ist Selbstkontrolle. Posledním bodem ovoce ducha je sebeovládání. Gott möchte, dass wir jederzeit Herr unseres eigenen Körpers und Lebens sind. Pán Bůh si přeje, abychom my v každou chvíli našeho života byli pány našeho srdce, našeho života. Bei den Charismatikern verliert man die Selbstkontrolle. U charismatiků dochází k tomu, že sebekontrolu nad sebou samými ztrácí. Und weil wir Selbstkontrolle brauchen, sagt Gott auch, dass wir keinen Alkohol trinken sollen. Protože my potřebujeme sebeovládání, radí nám Bůh, abychom nepili žádný alkohol. Und auch keinen Drogen nehmen. Abychom nebrali žádné drogy. Gut, der fünfte Punkt. Pátým bodem. 1. Petrus 4, vers 7 und 5, vers 8. Tomu máme v 1. Petrově ve 4. kapitole 7. verši a potom v 5. kapitole verš 8. Konec všeho se přiblížil, staňte se tedy rozvážnými a střízlivými k modlitbám. Buďte střízliví a bděte, váš protivník ďábel obchází jako voucí lev a hledá, koho by pohltil. Die Nüchternheit ist wichtig. Střízlivost je důležitá. Nüchtern heißt, dass wir nicht schwärmerisch werden. Schwärmerisch heißt, dass man die Gefühle über den Glauben setzt. Měli bychom zůstat střízliví, ne se vznášet v nějakých oblacích.
Der sechste Punkt, 1. Petrus 5, 5 und 6. Střízlivost. A šestý bod, 1. Petrova 5, verše 5, 6. Stejně se vy mladší podřiďte starším a všichni se oblečte v pokoru, jeden vůči druhému. Neboť Bůh se staví proti pyšným, ale pokorný dává milost. Pokořte se tedy pod mocnou Boží ruku, aby vás povýšil v příhodný čas. Demut heißt nicht, dass wir den Kopf einziehen und sagen, ich kann nichts und ich will nichts und ich sehe nichts. Pokora neznamená, že stáhnete hlavu, sklopíte hlavu a řeknete, já nic nechci, já nic neříkám. Demut heißt, dass wir von Gott abhängig sind. Pokora znamená být závislý na Bohu. Dass wir uns Gott unterordnen. Znamená podřídit se Bohu. Und dass Gottes Wille durch unser Leben geschieht. To znamená, že se v našem životě projeví Boží vůle. Punkt 6, also Demut. Šestý bod, tedy pokora. Siebtens, Apostelgeschichte 1, Vers 14. Za sedmé, Skutky apoštolů, první kapitola, verš 14. Ti všichni zůstávali jednomyslně oddáni modlitbě spolu se ženami, s Marií, matkou Ježíšovou a s jeho bratry. Hier haben die Gläubigen zusammen gebetet und sich vereint. Tady ti věřící se společně setkávali, společně se modlili. Das heißt, wenn Gottes Geist wirkt, wird es immer ein Gebetsgeist bewirken, dass wir uns vereinen und zusammen beten. Jestliže tedy bude působit opravdický Duch Svatý, pak nás povede k modlitbě. Der letzte Punkt. Posledním bodem. Jesaja 8, Vers 6. Izajáš 8, 6. Potom jsem uslyšel hlas panovníka, jak říká, koho pošlu a kdo nám půjde. Řekl jsem, zde jsem, pošli mne. Wenn Gott uns fragt, wer will mein Bote sein? Když se Bůh ptá, kdo bude mým poslem? Dass wir dann wie Jesaja antworten, hier bin ich, sende mich. Kéž bychom dokázali každý z nás odpovědět, zde jsem, pošli mne. Eine echte Erweckung wird immer uns zur Mission motivieren. Opravdové oživení nás vždycky v nás probudí touhu po misi, po duchu služby. Deswegen, wenn wir die falsche Erweckung sehen, die Satan nachgemacht hat. Jestliže tedy pozorujeme to falešné probuzení způsobené Satanem, da sollten wir uns umso mehr um die echte Erweckung sehnen. Měli bychom o to více toužit po skutečném probuzení. Gott ist bereit, seinen Heiligen Geist auszugießen. Bůh je připravený seslat svého Ducha Svatého. Und je mehr wir Dinge zur Seite tun, die dazwischen stehen, wird Gott seinen Heiligen Geist uns jetzt schon geben. A čím více se postupně zbavíme věcí, které nám brání přijmout Ducha Svatého, o to víc Pán Bůh dříve Ducha sešle. A letztes Zitat von Ellen White. Poslední citát z pera Ellen Whiteové. Oživení a co pak? Strana 59. Pocity a dojmy nejsou bezpečným důkazem toho, že je někdo pod vedením Pána. Satan dává tyto pocity a dojmy právě tehdy, když se domnívá, že je nepoznán. Nejsou spolehlivým vodítkem. Všichni by se měli důkladně obeznámit s průkaznými svědectvími naší víry. Přinést ovoce k Boží slávě by mělo být naší nejvroucnější snahou. Ich wünsche uns, dass wir mehr und mehr die Gabe der Geistunterscheidung bekommen von Gott. A přeji sobě i vám, abychom víc a víc obdrželi od Boha dar Ducha Božího rozeznávat duchy. Dass wir erkennen, wo Gottes Geist wirkt und wo er nicht wirkt. Abychom dokázali rozpoznat, kde působí Boží duch a kde to nepůsobí on. Und Gott wird uns führen. A Pán Bůh nás povede. Uns als Gemeinde. Nás jako církev. Aber auch uns ganz persönlich auch. Ale také nás osobně. Und ich freue mich schon auf den Tag, wenn Gott durch den Heiligen Geist noch mehr in uns und durch uns wirken wird. A já se velmi těším na ten den, kdy Pán Bůh prostřednictvím Ducha Svatého v nás mnohem víc bude působit. Amen. Amen.